Krásný den. Toto video bude o srovnání tónovacího placentárního krému a CC krému z řady Fukoidan. Oba dva krémy kryjí nedostatky a různé pigmentové skvrny a krásně sjednocují barvu a tón pleti. V případě CC krému z řady Fukoidan vlastně tento krém obsahuje výtažky z mořských řas a je velmi lehký, takže určitě pro ty, co mají masnější a normální typ pleti, je až takový vodový, ale ve finále, když ho rozetřete, necháte vstřebat, tak má pudrový efekt a vlastně je pouze jeden odstín a to tento univerzální, protože se přizpůsobí tónu pleti, takže ve chvíli, kdy ho nanesete, tak opravdu sjednotí a přizpůsobí se. Na rozdíl od ovečkového tónovacího krému, ten vlastně funguje tak, že máme dva odstíny, jeden světlejší a jeden tmavší. Působí, oba dva krémy vlastně působí proti vrázkám, ale na rozdíl od Fukoidanu je o dost hutnější. Jo? Já tím vlastně, že je teď můžu vyzkoušet, že mám novou i ovečku. A tak jsem zkusila vlastně, jaký je mezi nimi rozdíl. Tak barevně jsou si tak nějak jakž takž podobné, ale ve chvíli, kdy je začnete rozmazávat, ono to asi nebude vidět na kameře, tak opravdu ten Fukoidan je takovej lehký, jak kdybyste roztírali, já nevím, jak to říct, je opravdu zanechává pudrový vzhled. A ta ovečka je o dost taková hutnější. Ale já si třeba myslím, že v tuto chvíli na zimu a na ten nečas vlastně, který venku je, je ovečka výborná, nádherně voní. Jo? Já jsem byla překvapená z vůně ovečky. Krásně voní a ono vlastně, pokud to dobře rozmažete, tak nemáte vůbec pocit mastné pleti, ale asi bych nedoporučovala na mastnější pleť, protože ten krém sám o sobě je hutnější. Takže já to u sebe budu vidět tak, že ovečka bude u mě vládnout v tuto chvíli do tady tohoto počasí a jakmile se oteplí, tak opět vytáhnu Fukoidan. Takže toto bylo ode mě takové malé srovnání a já vám přeju krásný den.